Zatkla policie u vojenských objektů v Řecku. Jsou podezřelí ze špionáže, protože fotili a natáčeli armádní prostory. Muži tvrdí, že pořizovali materiál k nové počítačové hře. Ta mapuje celý ostrov Limnos. Jeho úřady přitom už před rokem proti spojení ostrova s válečnou hrou protestovali. To, na co se právě teď díváte, nejsou armádní záběry, ale počítačová hra. Její tvůrci se snažili vyrobit co nejrealističtější atmosféru boje. Právě na honbu za materiálem snů, podle kterého by bylo možné zmapovat vojenskou základnu na ostrově Limnos, doplatili v neděli dva Češi, kteří skončili v poutech řecké policie. Přitom, když natáčeli a fotili vojenské objekty, které jsou na tom ostrově. Toho materiálu měli poměrně značně velké množství. Češi pořizovali záznamy pro další díl ze série vojenských počítačových her, které jsou vyhlášené tím, že jejich prostředí je vytvořené podle konkrétních míst. Výváři si vyhlédnou vhodnou oblast, použijí materiály, detailní mapy. Ve hře to akorát jinak pojmenují, aby to teda nebylo shodné s realitou, ale jinak se odehrává v reálných podmínkách a to je právě jedna z věcí, proč tahle série byla tak oblíbená a populární u hráčů. Místo tučného honoráře si ale Češi vysloužili podezření ze špionáže. Podle ministerstva zahraničí fotili a natáčeli na jasně zakázaných místech. Případ má v rukou řecký prokurátor, který rozhodne, o jak závažný případ se jedná. A doufám, že vojenský úřady pochopí, že to nemají co dělat se špiony z blbci. Česká firma, která hry vyvíjí, přiznává, že muže do Řecka poslala. Nic konkrétnějšího nám ale říct nechtěla. Je to prostě tak, že s nimi nejsme v kontaktu, nemáme žádné nové informace. Podobné situaci se letos ocitli i tři čeští turisté v Zambii, kteří museli předsoud kvůli fotkám letadel. Na rozdíl od tohoto případu má ale řecká kauza jasný podtext. Focení pro peníze. Klára Brunclíková, televize.